Děkuju. Jasně. Ale nahoru už takhle nebudu. Jako v žádném případě. No nevím, jestli mi půjde ta nadstandardní komunikace s hostama. Toma se to fakt blbě trénuje. To chápu. S tím tě rád pomůžu. Napsala jsi tam ty voříšky? Důležitý je osobní přístup. Sleduj. Dobrý den. 7 hodin mám třídní sraz. Po 20 letech. Do té doby mám volno. Doporučili byste mi něco? Sraz máme v Malostranský besedě, takže něco poblíž. Můj nejlepší kamarád je zase od narození hluchej. No já jsem fakt hodně citlivý na tyhle sociální věci. Kolik stojí ten vozek? No, mě by spíš zajímalo, co byste mi doporučil. No nic, tak se do toho pustíme. Ze všeho nejdřív vám naplánuju trasu. Já jsem pořád tady, jenom jsem hledal mapu. Takže, vyloučíme všechny chodníky, co mají kostky, schody, asi taky ne, že? Co třeba Petřín? Ty vole, to je strašný krpál. No ale tam je lanovka. No jo, ale to je pořád mimo provoz, na to se nemůžeš spolehnout. No. To je těžký, nebo to je těžký. A vůbec koho napadlo uspořádat sraz vozečkářů na malý straně? Je to tam samá kočičí hlava, samý koleje. Do toho zapadneš a vyjdeš až na Klárově. Ale to není sraz vozečkářů. To je normální třídní sraz. Jako ty jsi chodil do normální školy, jo? Ty hele, a co televize? Víš, že by ses nemusel nikam vláčet. Čučel by si na bednu, co říkáš? Skvělý. Že jo? Major, to je ten můj hluchý kamarád, ten má rád animáče. Mickey Mouse, Tom a Jerry, Sněhulka. A já bych se mohl koukat na X-meny, ne? Protože profesor X je na vozejku. No, no vidíš, máme to vyřešený.